rozdívená pážata. Vítám vás na našem zámku, který moji předkové vlastníma rukama svých poddaných postavili. A proto doufám, že jste dole zaplatili daň z přidané hlíny, aby bylo na cihly a na opravy. Zaplatili. Zaplatili. Dnes jsme pro vás připravili věci nevídané. Uvidíte bytosti nadpozemské i děsuplná stvoření pekelná. Zážitky veselé i hrůzostrašné. A mám na vás malou prosbu. Kdyby se vám při procházení zámkem přihadila nějaká drobná nepříjemnost, třeba že vás vysaje upír, nebo vám setnou hlavu, prosím vás moc nekřičte, když nám nevyděsíte další návštěvníky. A kdybyste měli tolik štěstí, že se vám podaří vylézt z podzemí na světlo boží, tak potom využijte náš předzámecký šenk a oslavte to pečenou zvěřinou a mázem dobrého piva svatého Bernarda. No ale, dost jí řečí. Pojďte do naší první komnaty, kde jsme vám malou ukázku připravili, jak dobře si na zámku šlechtici žili, než jim ho komunisti znárodnili. Prosím. Krášku, mě zase vadí, že maskám, že? Samozřejmě. Tak to s tím něco uděláme. Preceptore! Hudba! Mám mi řídit pozdravy do zámecké kuchyně. Určitě, jak to mě nevím. To je nějaký smysl. Ještě, jak uváš, třeba větší parcíčka. Drahý, kde je to krásné, mladé váže, které nám vždy dolévalo dobrého vína, když dlouho se mu to nespatřilo? To, o kterém jste tak poutala. No, vyhodil jsem ho. A proč? Vždyť víte, kolik toho vypiju? No právě. Kdo mě bude teďka dolévat? Tak to není nějaký zajímavé. Nevidím tady žádný personál. Tak, že bych já sám? Asi budete muset. No, jste ale nenasytná po stránce vína. Myslím, že je vás lepší šatím, než vám dávat víno. Jste drzí, vinice, pokolí okříšek jsou vyhlášené. No právě. Proto bych raději to víno pro teda? Drahá, vidíte tu lůzu a holotu? Co to tady dělá? To by stačilo. Vážení návštěvníci, pokračujte prosím na chodbu kolem pana Harpagona. Prosím vás, nemakejte mu nikdo na peníze. Já to hodně cítím. A potom křipkové ručence do bílé paní a potom dolů. Budu vám držet palce. Chce se někdo podívat na obecní?
místní pokladnici. A to jí teda pěkně osladí. Bude na mě celý život vzpomínat. Taková bude sudba má milá ruženko. Až 16 let dožiješ, píchneš se o trn a zahyneš. Neumřeš, 100 let jen budeš spát, víc už ti nemohu strašilo Canterbury. Sir Simon. A víte, proč straším? To víte, že? Až paty zirový máš, paty zirový. Moje žena, Eleonora, mě pila krev 15 let. Tak jsem si nepřál ty léta nic jiného, než naše manželské problémy vyřešit přesným švihem sekery. No a když se tak stalo, nemělo to na moje podsuchané nervy tak blahodárné účinky, jak jsem očekával. A dokonce se ve mně pohnulo i svědomí. No a tak jsem zemřel vlastní rukou, no, a tím jsem na sebe uvalil proroctví. A tak teď ten musím strašit. Celý večer, celou noc, už 500 let. Tak já jsem unavený z toho. Nohy mě bolí. A ještě, no to ani nevím, chcete slyšet, co je bolí. To je všechno. A dokud to proroctví nenaplní, já nemohu zemřet. A to proroctví zní, až dívka mladá jako květ, modlitbám sebne. Až suchá madloň rozkvete, zalitá slzou dítěte, pak přijde doba těžké krásných chvíl a blazen bude v Canterville. Přispějte žebráčkovi, kudáčkovi, korunku dejte, na nové potičky přispějte, prosím. Žebráčkovi, kudáčkovi, přispějte, korunku dejte, dobrý večer, přispějte žebráčkovi, korunku dejte, přispějte na nové potičky, prosím. Přispějte na nové potičky, žebráčkovi, kudáčkovi, prosím. Čispějte, děkuji vám, pane, děkuji mladý muži, děkuji vám.
Jsme nevinní. Pusťte nás ven. Nemáte vody, no trošku vody. Nebo chřebíte, jestli máte chřebínek. Ne, ale do kvůli guláš, jestli chcete. Jo, prosím, to máte. Máme tě tu krásnou. 14 dní hladovku. Prosím. Lidi na svoji. To by se jim dali, nic dobrýho nemáme. Dobře, nechoďte hlavně, ani ten kus chleba by nezvěl, nic jiný výbavě. Musím já bych jenom zabral. Já nemůžete, protože to nemůžete. Ale kdybych zabral, to vám to vyleze nohavice. A vy se nevíjí, co máte rozdíl. Samozřejmě z občerství, to není z toho dobrý. To je paní. No, to je ta, co ti jako by se slibovali krevku. Pokračujeme. Zlaťáčky, kdo má zlaťáčky, kdo má penízky? Šup, šup, vyprázdni kapsy. Nic. Nic. No. To jsou. Tak si zahrajem karty, co říkáte? No. Já si beru. Jednu si zaspíváme u toho. Začínám. A žili byli loupežníci, číhávali na cizáky, přepadali kolem jdoucí, okrádali o zlaťáky. Žili byli loupežníci, já tam solím sedmičku, haha. Tady to kuchyce. Tady to kuchyce.
Dobré nebe, to je překvapení. Že mu vděčím za tak náhlou návštěvu, tvá jasnosti. Já chci ženicha. Ale jasnosti. Miri, ty to píš. Já taky. Jak já té naší Káče závidím ty její sličné nápadníky. Pomysli si, každý týden má ta holka nového galána. Modeus, zadrž jasnosti. Taková darebná slova. Každý z nich si dláždíš cestu do pekla. Pod češkolastiku ty máš takový šroubovaný slov. Když někoho bolí ty se jako mě, tak nehledá slovíčka a popadá teď to nejbližší. Kolikrát v noci nemám samou touhou ani usnout. Bože. To si pak třeba se až vidím do samého rána, když se samojí takového ženicha. Musel by být pěkně rozvíno. Spíš tu nevím, proč se dívá na mě? Tak je to jasný brunet. Jo, pejš to vidíme doma. Setkrát odčená. Jasnosti! Děkujeme. Pane Bohu. Má poustevní natlučený zadek teďka.